Cesta za snem. Tato organizace s přiléhavým názvem pomáhá handicapovaným lidem na jejich cestě k plnohodnotnému životu, a to hlavně pomocí sportu. Při svých aktivitách velmi úzce spolupracuje s městskou částí Praha 1. Zpřístupňujeme centrum města, děláme bezbariérové vstupy, pomáháme připravovat kulturní akce, podporujeme sportovní akce. Už dlouho spolupracujeme s Prahou 1 tím, že na území městské části pořádáme určité akce, oni se to aktivně zapojují, což je pro nás strašně důležitý. Já nejsem přítel jedné velké megalomanské akce. Já si myslím, že ta pomoc je právě ve desítkách a stovkách té drobné pomoci. Umožnit člověku s handicapem, aby mohl sportovat, je pomoc velmi účinná. Škála sportů, kterým se lidé s handicapem věnují, je neuvěřitelně široká. Od plavání či lyžování přes cyklistiku až po jezdectví. Není snad sport, který by handicapovaní nedokázali provozovat. Rozšiřuje se to, protože najednou zjišťujeme, že vlastně s malou podporou můžeme dělat cokoliv. Najednou mi něco chybělo, nebyl jsem úplný. A v podstatě to, že jsem začal sportovat znovu sportovat po úraze, najednou bylo, že jsem se cítil zase kompletní. Pomocí spolupráce Cesty za snem a radnice Prahy 1 mizí bariéry. A to nejen ty fyzické, které do cesty hlavně vozíčkářům staví historická část města, ale i takové, které si člověk v obtížné životní situaci postaví do své vlastní mysli sám. Věra Dušková, Televize Praha.